Chce, myslím, že jí vezmu ovladačem v ruce. No. No tohle byl chaos, bejvávalo, no. Ale to není ten šok. Šokující je to, že jsme zjistili, že firmy vyrábí úmyslně a záměrně zboží tak, aby se porouchalo těsně po vypršení záruky. Jinými slovy, my prostě jdeme koupit třeba novej mobil, že jo, 2 roky záruka, najednou jakoby nic, vypadne třeba šroubek, dávej se šroubky do mobilu nějaký. Dávej se šroubky, matky, taťky, uh-huh. Jo, ha, jo, no a dělej to skutečně tak. Skutečně to vyrábějí tak, aby se to pak porouchalo a vy jste si museli pro nový, že jo? Což je nefér. Ale jako zajímavý je, jak oni dokážou vychytat, že se to podělá, když to takhle řeknu, těsně jako po tom, co vyprší ta doba, že to mají takhle spočítaný, jako jak třeba vyrobíš, já nevím, co třeba sporák, tak, aby se podělal těsně po záruční době. No sporák, aby se podělal, to takhle daleko ještě nejsme technologicky, jo. Podělaný sporák, ne. Nebo cokoliv. No třeba tiskárna. Tiskárny se porouchají tak, že normálně je nastaví přesně softwarově na určitý počet tisku, určitý počet papíru, no a pak to jde, jak se říká lidově, teď si proříznu hubu, pak to jde do hajzlu. No ne, protože já jsem naštvaný uživatel. Jsi zdovolil jsi takhle. Pak to jde, jak se říká lidově, a teď si odříznu od huby do hajzlu. Jo, takže, ale že to je nefér, protože na, vzpomeň si na mobily, který vydrželi několik desítek let, Nokia 32, 10 nebo 51 desítka. To se pak stavili baráky, to se používalo místo CL. Jo, takže a tyhle telefony vydrží a potom jsou, a jsou multifunkční a po letech je můžete použít vlastně jako právě třeba z divo, jo. A dneska se to už neděje, no všichni na nás chtějí vydělávat. Ne, to je hrozný, že takhle, než by prostě vytvářeli skutečně něco, co nám vydrží jako tisíce let, třeba i pro další generace. No ale tak je to zase business, no musí to prostě točit, je to řetězec, který se nezastaví, no. No a myslím si a znova tvrdím, že jestli to takhle půjde dál, tak už brzo budeme, a teď si od huby otrhnu, už brzo budeme úplně v hajzlu. Dneska přeháním, že? Sodoma.